Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska se projedeme na rychlíku 864 Svitava, který jezdí z Brna hlavního nádrží do Prahy, konkrétně na Smíchov. No a my se projedeme v úseku Brno hlavní nádraží až Kolín na nové trati, nebo respektive nové aktualizaci trati Kladského pomezí, kdy teda vyšla nová trať Kladské pomezí koridor. No a přibyl zde úsek, kde se můžete projet z Kolína až do Brna na hlavní nádraží. Takže to je moc pěkná trasa, no a my toho využijeme. No a projedeme se teda, jak jsem říkal, na rychlíku 864 Svitava z Brna do Kolína. No a dneska nás čeká úsek z Brna do Skalice nad Svitavou s mezizastávkou v Blansku. Na tomhle rychlíku jezdí teda interpanteři, nebo na těch rychlíkách jezdí interpanteři. No ale my se projedeme tady se starou soupravou, krásně s SM vepředu, no a pak tady máme klasický vozy. Pojedeme teda normálně přes Českou Třebovou, nepojedeme přes Havlíčkův Brod, nebo respektive ta trať je stavěná přes Českou Třebovou, není to přes Havlíčkův Brod. Takže tak, no a co se týče soupravy, tak v čele máme ESO 362 055 Control 6, stojíme na třetím nástupišti v Brně na hlavním nádraží. No a co se týče soupravy, tak máme teda pět vozů. Jako první tady máme vůz Bčko klasický. No a pak tady máme vůz BDS, Ačko, no a pak dvakrát BD. Všechno to máme krásně v Najbrtu. No a jak jsem říkal, stojíme teda na třetím nástupišti v Brně. No a čekáme na odjezd, nebo na prostě až se nám postaví návěstidlo. Každopádně odjezd máme ve 14 hodin 20. Ve 14 hodin 42 minut, no a máme nějakých 14 hodin, nebo respektive nějakých pár minut po 20. minutě ve 14. hodině. Máme tady teda schozený ESO, no ale my se ho nahodíme. No a připravíme si ESO na jízdu, krásně z Brna až do Kolína. Dneska teda, jak jsem říkal, tak se projedeme jenom do Skalice nad Svitavou, což je teda moc pěkný úsek, protože se to klikatí pořád kolem řeky Svitavy. Jede se tam zhruba kolem těch 70 až 80 km do Blanska, no a potom dokonce až 140 do Skalice. Ono tam se taky trošku ještě mění rychlosti, ale to je jedno. To uvidíte v dnešním videu. Mám to tady udělaný jako aktivitu podle GVD, tak snad to všechno pojede dobře. Na začátek rovnou řeknu, že nějaký vlaky jsou tady vynechaný, protože nemám všechny konzisty, nebo respektive nemám všechny ty soupravy na to. Ale to nevadí. Každopádně, nalezeme si na mašinu, no a nahodíme si. Nalezeme si na stanoviště. Jsme v Brně, takže tady máme střídavinu. No a při přejezdu do Český Třebový, tak přepneme teda na stejnosměrný proud, ne teda v dnešním díle. Ale myslím si, že je to mezi Březovou nad Svitavou a Svitavama, myslím, že se mění napětí na stejnosměr 3 kV. Každopádně, my dáme oba dva smetáky, dáme obě dvě pozičky, tak střídavinu. No a nádherným zvukem to krásně takhle odpálíme. Zapneme napájení vlaku. Tak, dáme směr dopředu, tak odbrzdíme celou soupravu. Máme pět vozů teda, takže 5 plus 1, nebo respektive 5 vozů a 1 lokomotiva, takže 24 náprav. Tady dáme start, necháme to odbrzdit, jízda, provoz. Tak, no a co uděláme ještě tak, je, že si můžeme vyzkoušet brzdu, co se týče soupravy, takže to zabrzdíme. Čekáme, co nám řekne. Super, můžeme odbrzdit. Nádhera. Tak jo, všechno nám funguje. Ještě můžeme udělat ZBHV. Když tady přichytíme nějaký třeba jeden bar, no a přebijeme to. Přebijeme to samočinnou brzdou. No a pak to zase povolíme a musí to zůstat na tom jednom baru, jak to bylo. Super. Takže to máme, nebo záklopku máme zkoušenou, takže tady to zpátky můžeme přichytit. Tady dáme jízdu, můžeme to odbrzdit, co se týče ručky. Tak. No, máme nějakých 31,
Takže odjezd máme za 10 minut, nebo za 10 a půl minuty. Tudíž můžeme počkat, až budeme mít odjezd, no a pak se zase uslyšíme. Máme tam výstrahu, nebo respektive Railjet už nám opustil obvod, takže my tam máme výstrahu, každopádně není kam spěchat, protože on tam bude pořád. Každopádně, my pískneme průvodčího stejně, abychom si nebudovali ještě zpoždění. Tak, super. Můžeme povolit. A rozjedeme to. A drama, tam stejně nic moc nevidíme, ale aspoň. Aspoň takhle schodíme přední panťák. Tak jinak tady z Brna máme 30 na výjezd. Nádhera, no a opouštíme Brno. Opouštíme Brno hlavní nádraží. No a jedeme vstříc novým zážitkům na nové trati. Tak jinak takhle se to občas tady bude sekat, protože nám bude načítat Brno. Pak dále Brno, Židenice a tak, no, tady docela do subjektu. Každopádně, dle mýho názoru jsem si stáhnul všechno, co je popsaný v readme, ale bohužel stejně mi tady chybějí různý náspy, nebo respektive většinou mi tady chybí, co jsem to projížděl, tak mi tady chybějí, je to trochu obsne, tak, tak mi tady chybějí různý nadjezdy. Bohužel se nedá nic dělat. Stáhnul jsem si snad všechno potřebný. Tak, tady se ještě zapneme ventilátory, no a ono není popravit zase kam spěchá, protože jak si můžete všimnout, tak zatím jedem pořád proti výstraze. A stejně tady máme 30, co dobu tady máme 85, už to můžeme trošku přidat. Vlastně tady je volno, no a zase tamhle výstraha, takže vlastně nic nezmění moc. No a takže to budeme tak šolíchat na nějakých těch 50 kilometrech. Zhruba do těch Židenic, za Židenice, až projedem celý Židenice, tak bychom to mohli zrychlit. Tak, můžeme přidat. Takže jak si můžete všimnout, tak zatím pořád protistůj. Ale nevadí, no. On nám ten Railjet ujede a bude to v pohodě. Každopádně, jak si můžete všimnout, tak objektově je to tady moc pěkně udělaný, je to tady fakt jak v reálu. Je tady moc pěkný. Připomíná mi to. Připomíná mi to Mestese, když tady jezdí, že jo, na trati BP. Tak, to je moc pěkný. A konečně je to v Railworks, tato trati, a může se jezdit krásně. Můžou se jezdit takhle rychlíky až do Kolína, nebo respektive z Brna až do Kolína, přes Českou Třebovou. Případně, kdyby se to dál protáhlo na Prahu, tak by to bylo taky superový. Ale to uvidíme, no, kam se to protáhne, jestli to bude protáhat třeba na Břeclav. Nebo na Prahu. To netuším. No, radši bych byl možná na tu Prahu, ale chápu, že přece jenom pak dodělávat tu Prahu je docela náročný, no. No a tady nám následuje stanice Brno-Židenice. Tady máme krásně vězdy. Tak, tady už máme volno takhle rovnou, takže možná bychom mohli zrychlit na nějakých... Máme 80.
ty návěsty tam myslím jsou až ke konci, takže klidně na těch 70, pojedeme asi 70, no. Jo, jsem tam nechal takhle krásně to. Nevadí, tak to stáhneme a pojedeme tak nějak. Abychom zbytečně nemuseli brzdit zase ke stůj. Jinak, jak si můžete všimnout, co jsem nezmiňoval, tak všechny stanice, nebo respektive všechny stanice, které to mají v reálu, tak ten mají hlášení. Což je moc pěkný. A je to úplně krásný, jak to krásně vnukne ještě tu realitu. Takže nádhera. Takže to je opravdu super. Fakt se to moc povedlo. Tak, tohle zavřem. No, tady přijíždíme na velký nákladní nádraží. No, já si myslím, že tam můžeme klidně dát těch 80. Tam potom nějakých, co tam je, 90, myslím, ne. Takže tady je zatím 110. No, tak pojedeme těch 90, protože tam stejně těch 90 bude a krásně nám tady LJet mezi tím ujede. A vznikne to úplně krásně. No, tam už je volno, takže v pohodě. No, myslím, že bychom si tam mohli hodit automatiku. Že automat. Dáme tam 90. No a tvrdíme to a jdeme. No, tady je stejně ještě výstrha, ale tam už je to v pohodě. Tak tady si můžete všimnout, že tady je teda vpravo to velký nákladní nádraží. A tady už by to mělo být i v pohodě, tam jsme měli mít sice stůj, ale bohužel stůj tam mám vždycky, co jsem tady zkoušel. Takže asi se jí nezbavím nikdy na volno. Každopádně, tady se nám rozděluje trať na dva směry, a to na směr na Havlíčku v Brod, která vlastně nadjíždí tuhle tu trať na Českou Třebovou. A točí se vlevo, no a my krásně točíme doprava a jedeme do České nebo na Českou Třebovou, na Blansko a takhle. Tak, no by tady mělo být to, už by to mělo být čistý, no, prud, takže v pohodě úplně. Tam je jenom problém, že ten Railjet to tam zablokoval a prostě, když dáte nějaký vlak do portálu, tak on to tam zablokuje ten úsek a je tam pořád stůj, nevadí. Každopádně, tady bude 70, pokud si to dobře pamatuju, takže to necháme jet výběhem. Pustíme ještě ne, prostě tak projedeme tady stůj, no ale je to v pohodě. Railjet už nás tady drápit nebude. Tady si to zbrzdíme na 70. Máme to furt brzdění. Tak, no a tady hnedka můžete vidět tunel. Na tomhle úseku z Brna do Blanska jich je až moc. Je tady moc tunelů, nebo dost tunelů, ne moc, ale dost tunelů. Takže si určitě tunel užijeme. Je, pardon, jsem nechtěl. Asi takový nejznámější tunel na trati 260, nebo respektive trať z Brna do Český Třebový. Tak je, tady máme kolegu s tornádem. Super, jinak v reálu tady jezdí normálně Nybird Tornado, který mám, ale bohužel k němu nemám ty vozy, takže mi to přišlo takový blbý, abych sem dával jenom Nybird ty hlavy a pak ty vozy normální, takže musím sehnat ještě někde Nybird vozy, aby se to tady krásně hodilo. No, takže tunelu, jak jsem říkal, všechno, tak je tady teda dost, ale každopádně je ten nejznámější tunel, který se nachází na téhle trati, je tunel pod hradem Nový Hrad, pokud si to dobře pamatuju, ten název. No a no, uvidíte sami. Každopádně ten tunel se nachází za stanicí Adamov, takže de facto za chvilku, no, cirka zhruba tak nějak. Každopádně, tady se nám teda trať bude pořád takhle klikatit, pojedeme podél Svitavy, které nás bude doprovázet většinu cesty dneska. No a budeme se tady krásně klikatit, pojedeme tady zatím 70, no to zvýšíme nějakých 80, tak a pak. Já už přesně teď nevím. No, bude tady, teda jak jsem říkal, pár tunelů, dvě asi zastávky do Adamova. Pak je teda ten tunel pod Novým Hradem. A pak už by mělo být Blansko. Co se týče Blanska, tak pravidelný příjezd do Blanska máme v 15 hodin 1 minutu, odjezd 15 hodin 2 minuty. Uvidíme, jak bude mít zpoždění, protože přece jenom i ten Railjet přijel do Brna trošku se zpožděním, asi 2-3 minutky.
No a nás trošku taky spozdil, že jo, jsme to nemohli valit rovnou. Takže nějaký zpoždění tam asi bude, nějaký 2 minutky možná. Každopádně, projíždíme Bílovice nad Svitavou. Krásně zastávku takhle v oblouku. No a valíme dál, nebo valíme no, 70. A každopádně jedeme dál. Jedeme dál. Tak, ale je to tady moc pěkný ta krajina, jako jak jedete pořád okolo té Svitavy, tím pádem jedete v údolí. No, jedete mezi kopcema krásně a moc pěkně se tady klikatí vlastně přes ty kopce. Když by to bylo moc klikatý, tak máte ty tunely. No a pak tady bude za chvilku taky moc pěkný, moc pěkná část, kdy vlastně přejedeme z tunelu na most, no a pak zpátky zase do tunelu. A to přijde až za chvilku. No ale jak jsem říkal, tak je to tady moc pěkný, jo. Tady skály nalevo, tady Svitava, zase napravo kopec, jako moc pěkný. Moc pěkné, moc pěkné. Musím takhle dali trošku aspoň ty roletky, možná můžeme trošku. Obrž. No jako stejně nám to nebrání výhledu, mám takhle lepší výhled, ale jenom takhle lepší, když to takhle fakt jenom malinko vysunutý, tak je to v pohodě. Tady to nevidíme, ale on je to pak takový zajímavější. Nevadí, nevadí. Tak. Tady si bude nějaký tunel, pak bude myslím 80 nebo 80 pak tunel, nějak tak je to tady. Přesně už si to nepamatuju. A nějak to tady bude 180 za chvilku. Teda pokud se to nepletu s nějakým jiným úsekem. Tak my škodáme do háje. No a jdeme dál, tak zhruba za 10 minut bychom měli být v Blansku. No a potom do Skalic nad Svitavou, kde to teda dneska ukončíme. Nebo do Skalice nad Svitavou vlastně, asi spíš než do Skalic. Do Skalice nad Svitavou, kde to teda dneska ukončíme. Tato trať je teda stavěná na Kladském pomezí, přičemž je tam useknutej, nebo respektive ta část Kladského pomezí, co týče Trutnov, Náchod a tyhle ty různé lokálky, tak je to tam všechno useknutý. A je to tam, já to vlastně můžu takhle ukázat. A je tam vlastně koridor, takhle z Český Třebový do Kolína. No a potom z Pardubic do, z Pardubic do Hradce, no nebo z Ústí do Lichkova a takhle. Jo, tady máme tu 80, tak jsem to vypnul krásně. A tudíž, jestli chcete jet, nevím, z Brna do Náchoda, nevím, proč byste jezdili, ale každopádně, tak nemůžete, musíte si přepnout trať, ale každopádně chápu to, protože ona, tato trať už je docela dost rozlehlá, takže kdyby tam byly všechny ty lokálky a takhle, tak by to bylo docela dost náročný. Tak, tady máme krásný to místo, jak jsem říkal. Tady máme z tunelu na most a pak zase zpátky na tunel. Nebo ne na tunel, do tunelu. Tak, tady nás vlastně zprava doleva podepluje Svitava, no a pak se k nám zase připojí zleva. Tak, teď ještě, co jsem to chtěl, jo a pak ještě k té trati, tak teda v úseku Ústí nad Orlicí až Choceň je to udělaný teda podle té vize toho nového spojení. Což my nevyužijeme, nebo já bych to nechtěl využít tady na rychlíku. Takže si to pak přepnu normálně na klasický Kladský pomezí. No a pojedeme klasickou starou část z Ústí přes Bezpráví Brandýs nad Orlicí do Chocně. Takže popravdě se mi to i líbí více. Tak, tady jsme projeli Babice nad Svitavou, no a pokračujeme dál do Blanska. Pak co se týče ještě trati, ještě něco jsem chtěl, jo a pak jsem si taky říkal, že bychom si se mohli vzít Railjet český, jak jste mohli vidět v Brně. Ale pak jsem si říkal, že by na tu prezentaci té trati, na tu první jízdu by bylo asi lepší si vzít takhle klasický rychlík, který staví ve více stanicích, není to jenom Brno, Česká Třebová. Ale máme tady více stanic, takže si víc ukážeme tu trať a líp si tak projedeme, no. Tudíž proto jsem vzal ten rychlík, no a případně pak v příštím díle, další jízdu si tam můžeme dát Railjet z Kolína do Brna. Jako Vindobonu, to by nemuselo být špatný. A ukázat si to vlastně, jak to vypadá z Railjetu. Kdybychom jeli z Kolína do Brna, tak bychom jeli i v Taurusu, že by to bylo taky lepší. No a každopádně nám tady akorát
přichází stanice, no přichází no spíš, nadchází stanice Adamov, nemáme hvězdy krásně, kde teda nestavíme, a kterou projíždíme, ale za chvilku bychom ji měli, nebo bychom ji tady měli projíždět, máme 75, to jsem zapomněl, nevadí, každopádně horních 80, takže v pohodě. Tak, no a vyjíždíme do stanice Adamov. Kterou teda, jak jsem říkal, tak projíždíme. Jako rychlík, já teď nevím, jestli tady náhodou ty rychlíky, já mám taky pocit, že tady dřív ty rychlíky stavěly, ne? Se nejsem jistý, já myslím, že jo. Já nejsem si jistý, no. No, nevím. Nevím. Každopádně, projedeme tady Adamov. Hned za ní máme teda Adamovou zastávku. A myslím, že by tam měla být 90 snad, nebo 80. Teď se nejsem jistý, jakože by tam měla být zvýšení rychlosti. Tak mám takový pocit. No jak jsem říct, že jako ta krajina je tady moc pěkná, jo. Furt jedeme v tom údolí podél té Svitavy, no a před námi krásný kopce. Krásné silnice pod náma. Tak jsem zdal si s tou rychlostí splet s nějakým jiným úsekem, to je možný. To je možné. Tak, tady máme Adamovu zastávku rozdělenou takhle na, nebo respektive nástupiště pro každou koli zvlášť. Nebo respektive i posunutý vůči sobě. Tak, no a my tady za chvilku, za pár oblouků, budeme vyjíždět právě do těch tunelů pod Novým hradem. Já doufám, že se to jmenuje, tak snad se to zapamatoval správně. No a jsou takový ikonický tunely, najde tam i pár videí na YouTube. Jestli to vlastně dva oddělený tunely, že to není hned vedle sebe. Ale ten pravý tunel vlastně tak odbočuje víc pravo. A jsou pěkný, je to tam moc pěkný, no. Tak, tady máme volno, takže v pořádku. Máme krásně vlevo zeď. Máme nějaký, tam se nesvalili kameny nebo půda na kole. Jo, fakt jako ta krajina je tady moc pěkná, no, když se na to mrknete. Tak, tady máme další tunel. A ty tunely jsou pěkný, no, jakoby ty objekty, jak jsou udělaný, tak to je moc pěkný, ty portály. Jo, případně nějaký opěrný zdi. Pěkné to je tady, moc pěkné. Opravdu to pufka. Tak, kdo nezná, nebo respektive kdo nemá ještě, tak si určitě můžete stáhnout, tak 90. Tak si určitě můžete stáhnout, budete mít odkaz v popisku videa. A krásný pojíždění se tady dá jezdit, no. Je to super, že tady máme konečně nějaký jako dlouhý úsek z Brna až do Kolína, což je fakt super. No až vyjde siťák, který vyjde snad za chvilku, tak se dá krásně jezdit. Teda tady to nevyužije moc, ale každopádně dá se jezdit na klecky pomezí, že jo. Osobáky Česká Třebová, nebo respektive Kolín Česká Třebová. A opačně. No a my tady už za chvilinku jedeme tam v tom oblouku, myslím, že to je. Jo, tady to je. Tak, tady vyjedeme do těch tunelů, kde teda levej tunel je tak víc přímej a pravý tunel se tak jakoby odkloní doprava a pak se zase vrátí. Krása. Nádhera. Jo, fakt ty portály jsou moc pěkný. Tady rozsvítí takhle, tam je něco vidět. A krásně. Pěkný. Určitě doporučuji se mrknout na YouTube na nějaký videa. Jak to tady vypadá v reálu. Je to tady moc pěkný. Každopádně, my jsme tunely projeli, nebo tunel projeli. O, oh, nech tady ještě, myslím, pár jich tady ještě, nebo ne, že to teď nevím, ale myslím, že tady ještě jeden. No to jedno. Že ještě jeden nebo dva tady jsou, každopádně. Co se týče... Tak, takhle 90, kudy. Co se týče těch záseků, tak na to už jsme zvyklí, že jo. Oni se vždycky načítají ty tajly. Oni se pak načítají celý a když v tom tajlu je víc objektů, tak prostě se takhle načte, no. Každopádně, tady máme očekávání 70. A pokud se nepletu, tak tam snad potom je vypínání proudu. Takže já myslím, že to můžeme dát na výběh. Jo, tady krásně máme nějaký taky pernou zeď.
Tak jo, dva tunely jsou tady ještě dobrý. Tak si to stáhneme zpátky, on tam byla sice 90, tady 70, takže nic moc. Jo, tady máme, připravte se na vypnutí proudu. Takže to vezmeme v potaz. A krásně to stáhneme, krásně nám to je vyšlo. 15.01, tak jsme měli právě přijet do toho, do Blanska, ale nevadí no. Nevadí. Tak, tam zatím už dát jízdu. No, pak to stane, by to mělo být tady někde v tom oblouku. Jo, je, my tam máme tu. Dobrý. Tam máme tu 90, na to jsem zapomněl, každopádně vypneme tohle. Jo, tady to je dobrý. Jo, brož. Smilík, krásně. No, tady to se zapneme. No a každopádně, vyjíždíme tím pádem do Blanska. Tady už máme za chvilku vězdy. Tady si vydáme 70, musíme je překročit, ať nám to ještě tak brzdí. Můžeme tam dát klidně jízdu. Zatím ono to ještě chvilku potrvá k těm peronům. No a vyjíždíme do Blanska. No a dva jsme měli odjíždět, takže nějaký ty, ta minutka, dvě minutky zpoždění, což si myslím, že je v pohodě úplně. Dáme tam výběh, no a pokusíme se to v pořádku zastavit. Tak, tady máme stovku, takže si ji tam můžeme rovnou dát. Když už nám to nějak nenačetlo. Blansko, nádhera. No, můžeme si to trošku nafoukat. Tady si dáme pomalou, ať nám to krásně vyjde. Bohužel jak na kryse tady není žádný odpočet, takže víme jenom, kdy to skončí, nevíme přesně ještě kolik metrů nám zbývá. Dobrý, už to zaslo. A máme 5 vozů, no, takže to je musíček. Tak, my to můžeme povolit. Tady dáme parkovačku, stačí nám to, nevystačí, tak to ještě trošku přitáhneme. Dobrý, dáme tam parkování. Tak, super. No, otevřeme dveře. A počkáme na průvočí, až nám ohlásí teda odjezd. Nádhera. Dveře se nám zavřely. V pořádku, no a my se můžeme rozjet. Opouštíme Blansko. No a naší další stanicí je Skalice nad Svitavou. Která je teda za chvilinku. Zhruba nějaký 10 minutek jízdní doby. Mezi Blanskem a Skalicí nad Svitavou. To mělo být i v pořádku. No už tady budou i vyšší rychlosti. Tady máme zatím stovku. A pak můžeme očekávat i 120. A horních tam je myslím 130 nebo 140 dokonce. No, hra volno. Super. Super, super. Jo, na to automatiku je tady pohoda. Jo, na tyhle ty úseky, prostě, kde máte tu 70 a takhle, tak to se hodí ta automatika, no. Musíte si to tady kontrolovat. Tak, projíždíme zastávku v Blansko město. Krása. Pěkně tady vypadá, fakt jako ten dojem z té jízdy je moc pěkný. Moc pěkný a reálný hlavně. Takže určitě velké plus. No a tady se nám to trošku začne, přestane klikatit. Zvýšíme rychlost, no a potom zase vyjedeme do takového víc klikatější úseku, zase to snížíme jako 80 nebo co tam je, no a pak ne, 120, super. A pak vyjedeme do Skalice, už. Dnes to teda dneska zapíchnem. Tak, my to zrychlíme na 120. Samozřejmě jdeme teda podle spodních rychlostníků, nevím, jestli jsem to říkal, ale nemáme kotouče. A ani S myslím nemůže podle horních, myslím, že ne, no, takže normálně klasicky podle spodních. A zatím tady mám 120. Jo, tady krásně se nám to zase trošku otevřelo, ta příroda. Takže krásně tady využijeme ty roviny. No a krásně pádíme dál 120, což už je příjemnější rychlost než 70. Jo, pěkný,
Takže jo, to nestav, to je zbytečný. To je zbytečný. On si ušetříš čas, to je pravda. Tak, 140 je tady, ok. 140. Nevím, proč tady aspoň nemáme 130 my. A dolní hota. No, ale nějaký důvod to určitě má, jako. Vlastně pěkná zastávka. Pěkně udělaná ta zastávka, moc pěkný. Jo, na tohle to je super víno, oproti tomu musíte se, že Trailworks to vypadá fakt supervě a líp. Že krásně se to využije. Nevím, no, jestli tam je nějaký plánování dál to stavět na Břeclav, případně na Prahu. Tuším. Chápu, že asi ta Praha bude složitější. Nebo. No, asi do té Libně to bude v pohodě. Ale ono pak, nebo respektive do Libně, no, možná spíš. Nebo takhle do Úval bych řekl, že to bude tak nějak v pohodě. Klasika. A pak od těch Úval ta Praha už bude trošku horší, no, na objektově. Co se týče, protože přece jenom je tam dost objektů a chápu, že to je dost práce. Asi na tu Břeclav je to jednodušší. Ale jako do té Prahy by to bylo fakt super víno. Každopádně máme tady jednu z větších zastávek, nebo větších stanicí na tomhle mezitečním úseku, nebo respektive na tomhle úseku mezi Blanskem a Skalicí. A to je teda Ráje Cestřebí. My pádíme dál. Tak tady máme 120 a jakož horní bylo 140, takže můžeme očekávat, že tam bude 120 a 125 horních, takže nemusíme to ani stahovat. Kdybychom tam měli 115, tak tam se musí být 110. Takže to pro nás je v pořádku. Jo, bude to pěkně, až vyjde ten cíťák. Tak ty osobáky z Kolína do Český Třebový a naopak. To je pěkné. Tak jo, 120, dobrý. No a tady se nám to začíná zase trošku klikat i před tou Skalicí. Tady budeme mít, tady je 70, 80, si jsem jistý. Každopádně budeme tady mít úpravu rychlosti na menší. Až za chvilku. Jak si můžete všimnout, tak už před námi jsou nějaký kopce. No a tam se jim potřebujeme vyhnout. Nebo vyhnout, no spíše tak jako objedeme. Mezi nima různě. A krásně to zakotvíme ve Skalici. Tak tohle je myslím poslední zastávka. Tak je pocit, že jo. A potom už je jenom Skalice. A tady už bude za chvilku teda snížení rychlosti. A teď tam je 70 nebo 80, ale to se nechám překvapit. Tam je 80, ale teď se nejsem jistý. A Dobravice nad Svitavou. Taky moc pěkný, jako jak je to vlevo, ta protihluková zeď, zatím ty baráčky, jo, pěkný. Já jsem se s tím vyhrál autor. Tak. My to tady vezmeme obloukem doprava, no a tam budeme už mít, myslím, předvěstníky. Jo. Tak, co tady 80, dobrý. Tak, jsem to typnul správně. No a jelikož jenom 120, tak za to vezmeme. Do 80 budeme mít spíš tamhle do toho, nebo ne, spíš určitě tamhle do toho oblouku. Někde v tady těch místech se nachází kamenolom. Nebo lom na kámen. Bude kamenolom. Ale ten tady spíš udělaný není. A nevadí. To asi není úplně primární věc, že jo. To jsme tady potřebovali mít. Hlavně, že tady je trať. Že tady jsou stanice a že tady je příroda kolem té trati. A krásně nám to vyšlo. Tady máme dokonce 85. Super. Dáme tam 90 a stáneme to z 90 na 85, protože když se tam dali 80, tak to ještě zbrzdíme. No jak jsem slíbil, tak se nám to teda začíná trošku tady klikatit, no ale už je to jenom pár oblouků a pak vyjedeme do Skalice. Tady se tady budeme křižovat s osobákem. Jinak na osobácích tady jezdí tornáda teda a princezny, a to jsem říkal, nebo ne, nevím. To nějaký matený. Jo, já jsem namáčku pomaloval, ale namáčku jsem tu 90.
Každopádně zjí tady princezny s čtyřma třema BDMTE, 263, případně teda Tornáda na Ibertu. A to už si musím komentovat, ten Ibert. Tak, tady se nám to zase trošku otevřelo. Máme krásně krajinku vidět. Napravo. A krásný přes tady máme. A příroda je tady moc pěkná, to jako... To jako jo. No tohle už jsou, myslím, poslední autobloky. No nejsou. Nejsem jistý. Myslím, že to jsou snad poslední autobloky. Před vjezdem. Jo, on to je dokonce už vjezd, aha. OK, tak to jo. Tak to jo. Každopádně, tady vpravo se nám připoje trať od, co to tam je, Doubice, nebo jak se to jmenuje, to město. Kde tam jezdí teda 814, já jsem sem dal 810, protože 814 nemáme. Každopádně, vyjíždíme do Skalice nad Svitavou, je to tam 95, tady se to tady hodíme. Tak, tady máme krásný osoba, který nám předjíždí náklad. Tak, kolega s princeznou, 4 budeme to je. No a my krásně vyjíždíme do Skalice. No a zatáhneme to až ke konci peronu, to je přece jenom je tam ten nadchod, takže nemusíme dávat ani pomalou. To potáhneme až ke konci a určitě se sem v pohodě vejdeme. Tamhle vpravo si můžete všimnout tý 810. 810 krásně. Super, no a my krásně zatáhneme až nakonec. Na odjezdu volno, nádhera. A povolíme to. No a hodíme to. Hodíme tam polohu parkování, kde se nám to nafouká na dva bary. Jo, tak jsme to zase povolili trošku dřív. Nevadí. Každopádně, dojeli jsme do Skalice, kde teda pro dnešek jízdu končíme. Takže já vám děkuju za zhlédnutí tyhle první části rychlíku 864 Svitava. Pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte určitě palec nahoru. Pokud u mě nemáte odběr, tak dejte určitě odběr, popřípadě zvoneček, aby vám přišla notifikace, když nahraju další video. Třeba tady pokračování z rychlíku. No a pokud máte nějaké otázky, tak určitě pište do komentářů. Tak jo, děkuji vám za zhlédnutí, no a u dalšího dílu mějte se a zatím naslyšenou.